Tady. To tam nepatří. Tam patří nohy pod medvídka půl. Kde máš nohy? Tady máš nohy. Ne, to jsou. Otočí. Ne, měla jsi to dobře. No, tak, narovnat a vedle je ta prcina. Toto. Správně. Pečru. Výborně. Výborné. Tady má. Vedle písmena, správně. Vedle tygra písmena, měla jsi to dobře. Tam ne, to je ocas do rožičku. To je tygrův ocas do rožičku. No, udělaj si prasátko, ať ti nezavazá. Tak, správně. Nohy. Tygrovi nohy. Udělej prasátko, ať ti nezavazá. Dej tam tygrovi nohy. Otočit a vedle ocasa, no, tam. Ne, otočit ještě. Tak. No, správně. Ne, tam patří tělo přece. Tady máš ty nohy, tady. Aha, tady. No, tam jsi to dávala správně. Tak. Tělo tady. Tam je tělo, no. Otočit. Ještě otočit. Tak, no. Ne, ještě zpátky. Ještě otočit o jedno, tak. Výborně. Posádku. Toto. To je prasátková hlava. Tak. No výborně, obrázek je složený. A vlastně ty, co se mi? Výborně.